Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je host velmi milý, spisovatelka Lenka Procházková, počase opět na vlnách Svobodného rádia. Lenko, vítej. Dobrý večer, Vladimíre, a dobrý večer všichni, celá rodina. Tak titulek v programu zněl, že si budeme spolu povídat o životě. Tak si začneme povídat o životě. Lenko, jak jde život u Procházku? No tak Izabelka oslavila narozeniny včera, ona má takové dobré datum, to jsme ji nevybrali. To byla náhoda. To byla náhoda. Takže ještě, ale to byla jedna část oslav, další budou probíhat ještě v sobotu a v neděli a přijdou další účastníci rodiny, takže to má na pokračování. No ale co to se týče teda naší rodiny, jinak mám nemocnou maminku, nemocnou sestru, tak to je zase trochu smutnější, ale vypadá to nadějně. Já jsem chtěla tady, když dovolíš, Vladimíre, promluvit o zážitku, který jsem měla včera v poledne, nebo v poledne to začalo. A byla jsem na pohřbu kameramana Standy Miloty. A protože jsem pak viděla v novinách pod zprávama o tom, že proběhl pohřeb hodně takových ošklivých komentářů od čtenářů, tak bych se maličko zdržela u téhle události. Já jenom doplním, Stanislav Milota točil filmy tvého otce. Ano, Standa Milota jako první film natočil, celovečerní natočil film podle scénáře mýho táty a to se jmenovalo Na laně a tuším, to bylo v roce 63 nebo tak nějak. A to je černobílý film, režisérem byl Ivo Novák, ale ta kamera je tam už teda perfektní, je vidět, že Stanislav byl opravdu talent a on byl teda ze Žižkova a byl to člověk, který se k tomu dostal od píky, takže si prošel celou tou nádeněčnou, která patří přes ty osvětlovače a techniky až k té kameře. A tohle byl první jejich film a pak natočil ještě jeden podle tátova scénáře a to se jmenovalo Anděl blažené smrti a to byla taková detektivka černá poměrně, taky černobílá a velice zajímavá, já už si ji moc nepamatuju, ale vím, že byla krásná a že v hlavní roli hrál nějaký zahraniční jugoslávský herec. Veliký fešák. Yeah, yeah, yeah. No, takže se nám to jako holkám hrozně líbilo. A zajímavé na tom je, že za tenhle ten film dostal táta jako scenarista a Standa jako kameraman dostali oba cenu ministra vnitra. Nevím, kdo v té době, taky to byl 63 nebo 5, já nevím, v těchto letech. No, a k tomu patří historka, kterou já mám strašně ráda, protože doplňuje tu povahu toho Standy. On byl takový frajer opravdový a byl zadlužený jako mladý člověk. Takže když se dověděli ty jeho věřitelé, že dostal tu cenu, tak ho následovali a čekali u té budovy toho ministerstva, až on vyjde s těma prachama, že by rovnou si vybrali ty své dloužky. No takže oni převzali nějaké diplomy a ty ceny a teď vyšli a drželi i táta Ivon teda stejnou krabici a okolo Standy se seskupili ty 4 nebo 5 lidí. On říká, tak pánové, vyrovnám se s váma, když tady na mě čekáte a chcete mi blahopřát. A otevřel tu krabici a tam bylo 6 hrníčků na kávu, které byly navíc znehodnoceny tím, že tam bylo nápis ministerstva vnitra. Takže žádný peníze ani tenkrát. Žádný peníze to nebyly. A ještě to pokračuje ten příběh, protože když jsem o mnoho let později šla k výslechu poprvé do té kachlikárny, kde je to ministerstvo, tak nejezdil jim výtah. A ten výslech měl být asi ve 3. nebo ve 4. patře. A ten člověk, který pro mě přišel na tu vrátnici, tak mi řekl, musíme jít bohužel pěšky po schodech, tak jsme šli. A tam je takový ten obrovský areál vevnitř, že, takový to atrium, kde jsou balkóny a to v tom filmu hrálo, v tom Andělovi blažené smrti. Je. A teď já jsem se zastavila na těch schodech a prohlížela jsem si to a on říkala, no co je, co jako,
díváte se, jestli tady máme uklizeno, protože jsem byla uklizečka v té době. A já jsem říkala, ne, já tady koukám na ten areál a říkám si, já jsem viděla jeden film, takovou detektivku. A tam to bylo vidět a já jsem myslela, že to točili v ateliéru a vidím, že to byl reál. A on říkal, jaký film? Já jsem říkala, no, jmenovalo se to, myslím, Anděl blažené smrti. On říkal, jo, to byl výborný film, to dostalo cenu ministra vnitra. Já jsem říkal, no, scénář dělal můj táta. Takže, a co oni na to? No tak už přestal mluvit a už jsme tiše došli až do vyšetřovací místnosti. No a povídej, jak to bylo na tom pohřbu. No, a já jsem pana Milotu i paní Chramostovou, manželku, znala od malička, protože měli chalupu vedle nás v severních Čechách, v Horním Prysku a byli to skvělí lidé a právě si pamatuju, že když on začínal mít úspěch, tak jednou táta přijel z Prahy a paní Chramostová tam byla sama a on přivezl noviny, kde byla kladná kritika na ten jeden z těch filmů a bylo tam jako zmíněno, že citlivá kamera a kamera z ruky a takový odborný termíny a on mi říkal, dones to vedle paní sousedce, ať má radost a já jsem jí to donesla a ona měla tam takový budoárek a seděla na tom sofa a opravdu vypadala jak filmová hvězda, byla mladá, krásná ještě, že? A já jsem jí teda vyřídila ten pozdrav a teď jsem jí dala ty noviny a ona byla tak jako šťastná, že ten její partner byl oceněný. Mm. Oni nebyli ještě manželé a vzali se právě až myslím těsně před Chartou nebo v té době z těch důvodů, že jim to poradil právník a říkal, kdyby jeden z vás byl zavřený, tak aby ten druhý měl právo mu psát a posílat balíčky, případně návštěvy, tak vlastně z bezpečnostních důvodů, ale to manželství nebo ten vztah jejich trval 56 let a taky ona mu přinesla 56 růží na ten pohřeb a byla, my jsme nevěděli, jestli přijde, protože už je hodně nemocná a je v nějakém sanatoriu nebo ústavu a vlastně už to skoro začínalo, už hrála hudba a najednou přišla v klobouku. Podpírali z jedné strany Vlasta Třešňák, to byl její kamarád a i můj, a z druhé strany teda pan Ruml, no. Taky tam posadili a ten pohřeb byl velice důstojný, hodně tam byla hudby, pak byl projev nějakého mladšího kameramana, teda relativně mladšího proti Standovi. Ten celkem nebyl nijak ničím zajímavý a píšu teda, myslím, lepší projevy, ale to jenom jako na pohřbech musí být člověk velmi decentní. A byla tam ale jedna věta, která mě okouzlila a on říkal, jak rád k ním chodil do kuchyně, jak si v té kuchyni teda moc nevařilo, ale jak tam bylo vždycky o čem povídat a v tu chvíli ten Třešňák se tak podíval ohleduplně na tu paní Vlastu a tak jí pohladil po rameni jakoby omluvně za tu větu, kterou řekl někdo jiný. Bylo to, jako mělo to krásné prvky, ale pro mě osobně to bylo trošku překvapující, protože já jsem se tam ocitla jako černá ovce. Protože tam byly lidi, které znám spoustu let a oni najednou dělali, že tam nejsem. A já to znám. To jsou zvláštní pocity, přitom to byly třeba i dobrý kamarádi kdysi. Ale najednou prostě, jako bych byla jinde. Jo? A oni všichni, a někdo za mnou řekl, tady je dnes elita národa. Tak jsem si tu elitu prohlížela, takže nebudu tady podrobně jmenovat, ale od Ivana Havla, jeho ženy a přes pana Rycheckého, toho pana Rumla, paní Šiklovou a Báry Štěpánové a tak dále, prostě to, tam byla tato elita, takže to pro mě bylo jako opět film, takový trochu černý, ale bylo nádherné, že oni dali ke konci, pustili video, kde byl rozhovor, asi 10-15 let starý, jak odhaduju, kde ten Standa byl ještě ve formě a říkala tam krásné věci a byly tam úryvky i z těch dvou filmů. On pak ještě natočil Spalovače mrtvol, to byl takový jako černá perla evropské kinematografie, se tomu říkalo, dostalo to mnoho cen. No a vlastně tím jeho kariéra
Hvězdná skončila, přestože měl asi 37 let teprve. A on točil Invazi, měl materiál i kameru a sehnal si štáb, tak to poslali do ciziny, takže to byla velká příčina, proč pak nesměl. No a taky organizoval pohřeb mýho táty, který byl v únoru 71 a to mi pak vyprávěl, protože to byl zakázaný pohřeb, ale uskutečnil se. A on byl ten, který, tam byla vystavená ta rakev v kapli na tom hřbitůvku, pak jsme vyšli ven a on jí vlastnoručně zatloukl, tu rakev. A pak mi říkal po letech, víš, jak jsem to zatloukal, tak jsem věděl, že teď si zatloukám svou kariéru. Ale byl to můj kamarád. A to je statečný. A pak dokonce několik dní i s Pavlem Kohoutem hlídali ten hrob, protože jsme měli takový dopisy, jakože ať si nemyslíme, že tam vydrží a to. A pak když jsme udělali náhrobek, tak taky to v noci hlídali a no, byl to úžasný člověk a měl nádherný humor. On třeba, když se hádal, oni se hádali, to bylo italské manželství, ale takové jako hraně italské. Prostě oba byli velmi živli, to byly živli. Tak on vždycky na ní volal, jako no, co pak ty jsi žila, ale já jsem chudej kluk ze Žižkova. My jsme byli tak chudí, že jsme si hráli s krysama. A nebo další hláška. My jsme byli tak chudí, že jsme neměli ani knihy. A to už všichni zvážněli, jako si říkají, opravdu, oni neměli knihy. No pak podepsali tu chartu, oni byli jedni z prvních. A zajímavé, já jsem tam byla, ta charta vznikala přes Vánoce, že jo, pak vyšla v lednu a já jsem tam byla v lednu na té chalupě s malým dítětem a s partnerem. Byli jsme u nich na večeři a oni nám to neprozradili. Oni tak dovedli držet slovo, až pak jsem to podepsala později, protože já jsem to nevěděla. Prostě oni to říkali jenom těm původním. Že? Jasně. No a samozřejmě teda potom ani ona si nezahrála a vím, že pan Milota dostal nějakou zakázku snad v Iránu od toho šáha, takovou víceméně jako dokument reklamní nějaký, takže si vydělal asi na rok živobytí. A pak se živili, protože ona nesměla hrát tím, že vyráběli lampičky. A to je Sklářský kraj, ty severní Čechy, kolem toho Prisku a Šenova, Nového Boru. A tam bylo veliké, taková skládka těch nedodělků z těch fabrik sklářských. A on tam chodil a vybíral ty úlomky toho barevného skla a slepoval z toho podstavce pro ty lampy. Pak tam dal objímku, dráty, že? A udělal drátěný takový obvod a ona na to šila takovou draperii, to dávala. Jako. Tak to bylo moc hezké a tím se živili vlastně spoustu let. A no a potom po revoluci byl, jak se píše, že byl před, jako šéf kanceláře Václava Havla, no tak to bylo několik týdnů. A pak už to nevydržel. Odešel, vykašlal se na to. A řadu let byl velmi kritický k tomu, co se děje. A teprve mnohem později, samozřejmě už stárli a on nemohl točit, protože oslepl na jedno oko. A to samozřejmě nemůže kameraman si dovolit. Tak potom, už jsme se tolik nestýkali, tak posledních 10 let, ale nemůžeme soudit člověka podle těch posledních let, když už je hodně starý a má okolo sebe tlak toho uměleckého okolí. Takže já je nemůžu vůbec odsuzovat, jak se pak vyjadřovali, protože to už byl někdo jiný trochu. A vzpomínám vždycky na ty roky předtím a mnohokrát mi pomohl, mě třeba pomohl, když jsem šla poprvé k výslechu, to bylo ještě na obvodě, to nebylo v té kachlikárně a on mě celé odpoledne věnoval a vysvětloval mi, co můžu a co nemůžu. Takže mi například řekl, nikdy si od nich neber ani kafe, ani vodu, tam může cokoliv bejt. Nikdy si od nich neber cigaretu. Prostě vůbec nic. A vždycky, když podepisuješ protokol, musíš to jméno dát těsně pod tu poslední řádku, aby oni před to nemohli nic připsat. A to člověk potřebuje slyšet od někoho, kdo už má tu zkušenost. Když už jsem toho tátu neměla, takže mě vlastně hrozně pomohli oba. A ten pohřeb teda
pro mě byl, jako kdyby mi umřel někdo v rodině. A takže ty nenávistné komentáře, jako no jo, Havlo, jedi a tam se žilo, tak to tak není. Ono je to všechno složitější. A na druhou stranu zase, podívej se, titi Havlojidi, kteří byli na tom pohřbu a znali tě, jak jsi říkala, tak tě ani nepozdravili. Ne, oni dělali, že neexistuju. Protože já jsem se jim tam nehodila, já jsem nebyla ta elita. Že? Ano. Takže on by to byl film, já jsem říkala, tohle byl krásný začátek filmu a pak by byly vracečky. Jo. Jo, pak by byly reminiscence na příběhy těch lidí a kdy se viděli předtím a jak se chovali a tak jednou to, on by to natočil výborně teda. Jinak to, jak jsi říkala, že to byla, jestli jsi šla elita národa, já vždycky říkám, elita národa se v současné době chová jako jelita. A je to pravda, a protože ty jsi měla i problémy s tím, že si dovolíš vystupovat na svobodném rádiu. No, jasně. Protože to se přece mezi těmito lidmi jaksi nenosí, že jo? A já to vidím, že jsou lidi, kteří byli osloveni svobodným rádiem a někteří řekli jasně, že u nás vystupovat nebudou, no a někteří dělají mrtvýho brouka, jako kdybychom neexistovali a nevyjadřují se. Například paní Vitásková, která má prezidentské ambice, tak kdyby se na ní potom, když by šla kandidovat, profláklo, že si dovolila vystoupit na svobodném rádiu, no, tak by jí to asi uškodilo, že? Ale znova musím opakovat, jak je důležité tyhle alternativní média, protože tahle doba je tak převratná. Já říkám, že to je střídání epoch. A je nutné šířit ty zprávy, tu informovanost. Jakýmkoliv způsobem někdo to dělá tak, že pořád ještě opisuje a rozdává v pořádku. Každý a to dělá podle svých možností. Ano, ano, přesně tak. Ale samozřejmě, že to rádio je nejdůležitější, ten internet je nejdůležitější. Nedovedu si představit, kdyby jednoho dne to rádio nešlo pustit. Kdyby nám to zakázali. Ano, to nevím, co bych dělala. To by tak mě tak zasáhlo, jako kdyby vypli proud po několik dní. Že? Ano, to nám píšou lidi a i volají do toho, do vysílání, že v podstatě poslouchají svobodné rádio každý den. A dokonce bylo to moc krásné, a to musím říct, včera mi přišel dopis od jedné 17-leté posluchačky, která mi napsala, že rodiče to poslouchali, svobodné rádio, a ona na to nadávala, že to jsou konspirace a proruský web a to. A přesto, když oni nás poslouchali, tak ona, jak se tam pohybovala, tak poslouchala nechtěně taky a napsala mi jednu krásnou věc. A víte, pane kapele, já jsem najednou zjistila, že vy říkáte pravdu. To je krásný. Tak jsem vás začala poslouchat taky. A to je pro mě, pro starého chlapa, to je velice příjemná zpráva. No to je výsledek dlouholeté práce. Že... Ale i mladí, že začínají pomalu prozřívat. Máme spoustu mladých posluchačů, píší, my jsme spolu v kontaktu a je to dobře, protože právě na ty mladé je upřený, a to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš, že na ty mladé je upřený největší tlak a zájem na tom, aby za prvé neznali vlastní historii, za druhé, aby ztratili pojem sounáležitosti s vlastí. Přesně. A ještě daleko, a to je to nejhorší, jsou tam záměrně mezi ně šířeny mezigenerační nenávisti i mezi rodiči a dětmi. A to je snad největší zločin proti lidskosti, který může být. Ano, ale tohle ještě pořád máme ve svých rukou, si myslím. Jak je vychováme, takový budou. To jak s polem. Co zasejeme, to sklidíme. A musíme na to myslet, i když někdo třeba nemá děti, tak má ve svém okolí, já nevím, synovce, neteř, nebo prostě dítě ve spřátelené rodině, každý má možnost ovlivnit aspoň jednoho člověka. Ano. Nejméně jednoho. Já to zkouším u svých studentů, tam to dělám velmi opatrně, samozřejmě, ale
ale už přece jenom to trošku funguje, takže ono, když jsem říkala, no tak přátelé, příští ateliér jsme měli mít 12. března, no to já organizuju demonstraci proti NATO, tak to uděláme o den později, vadí vám to? Ne, ne. Tak jsem to šla oznámit na vedení školy, tak to přehodili, ale samozřejmě nepřijdou. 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 Ale ví to. Aspoň to ví. Aspoň to ví, a kdo by chtěl, tak si to může najít. To je samozřejmě 20. výročí našeho vstoupení do NATO. Neříkám, že jsme my vstoupili, ale byli jsme vstoupeni. Byli jsme vstoupeni. Tak by bylo dobré to připomenout. A pak máme hned další výročí, 15. března, výročí protektorátu, že jo, německé okupace, to je taky to 80. výročí. 80 let už to je, ano. No a za pár dní pak je 24. března a to je výročí bombardování Jugoslávie. Vlastně. Nevím, jestli jste četli, milí posluchači, před, já nevím, měsícem asi Ivan David napsal velmi zajímavý článek, jak byla schůze vlády, myslím toho 23. nebo 22. v noci. A to byla mimořádná schůze z nějakého důvodu jiného. Který rok to? No, 99. 90. A tehdy byl premiér Zeman, že? No a Kavan byl ministr zahraničí. A Kavanovi zavolali z NATO a řekli mu, aby se sešla vláda. Oni nevěděli, že zrovna zasedá, protože to byly večerní hodiny. A aby do půlnoci souhlasili přelety těch bombardovacích letadel nad Bělehrad, šlo, na Jugoslávii. A oni měli teda 2 hodiny na to. Bylo 10 hodin. Pak volali, protože nebyli schopni ještě to odhlasovat, tak jim to prodloužili o hodinu. No a v tom článku je napsaný, kdo jak hlasoval. No samozřejmě to bylo přijato většinou. Ale Ivan David byl proti, ku podivu Špidla byl proti. Myslím, Kavan se zdržel a tak dále. Ale a to bylo jedno hlasování. A premiér Zeman? Premiér byl, myslím, pro. A nebo se zdržel, ale rozhodně nebyl proti. Ale nenaléhal na ně. Nenaléhal na ně. Tak my jsme v té době byli 14 dní na to. No přesně, a proč? Tak urychleně. Ano, protože to už byl tenhle záměr. Přesně tak. Předtím nám kladli různý podmínky, vypadalo to, že ještě se to bude roky a roky schvalovat a náhle jsme... Tam byli vzatý, honem rychle, jenom právě proto, aby mohli přes nás přelétávat. A mě by zajímalo... Já vím, jak ta Albrightová měla řeč, já jsem to poslouchala z rádia, jak nám gratulovala, že jsme byli přijati mezi civilizované země. No tak teď vidíme, jak kam vede ta jejich civilizace. Země, ano. Ona se pomstila státu, tedy Srbsku, které ji zachránilo za války jako židovce, mladé holce, židovské život, protože kdyby ta srbská rodina neukryla, tak skončila v Osvětimi. No. A ona si jim odvděčila za záchranu života tím, že jim rozbombardovala školy, nemocnice, mosty. Já jsem tenkrát viděl ten v Mostaru, ten historický most, jak ho schválně vybombardovali. Je to příšerné. A vůbec se nedivím, že nebylo referendum, protože jsem v té době si pamatuju, že jsem tvrdil, takhle, myslím, že mezi známými, jak je to možné, že jsme tam tak rychle vstoupili, když Václav Havel prohlašoval, že se když se rozpustila Varšavská smlouva, že v podstatě NATO ztratilo smysl a mělo by se rozpustit taky, aby v Evropě zůstal jako předpoklad míru. No a nakonec byl jeden z těch, který obhajoval z humanitárních důvodů bombardování Jugoslávie. Oni ti jeho příznivci tvrdí, že nikdy neřekl humanitární bombardování. Ano, on neřekl humanitární bombardování. On řekl, že to bombardování je z humanitárních důvodů. Takže to je skoro to též. Já si pamatuju na ten krásný pocit, když
byla rozpuštěna, že jo, v Praze, ta Varšavská smlouva. A já, na tu velkou naději, na to, jak ten svět najednou začne být bezpečný. A já jsem doufala, že do roka, teda to na to taky, protože proč by zůstávalo, když už nemá... S kým bojovat. S kým bojovat. To byly šoky, no. Ano, já jsem od začátku, když se nerozpustilo, tak jsem tvrdil, a my jsme tam vstoupili. A ještě nedávno jsem tady říkal, když se mi jeden posluchač ptal, na co teda je tady NATO v Evropě, já říkám, tady je NATO proto, aby se státy nechovaly vzpůrně. Kdyby některý stát, kdyby teďka Česká republika přijala hlasování ve sněmovně i v Senátu ústavní zákon o referendu a bylo vypsáno referendum o vystoupení z NATO, teď mluvíme o NATO, tak jsem přesvědčen, že by to bylo označeno za kontrarevoluci a že by sem přijela vojska NATO nás bránit. Proti nám samým. No. Tak jako to bylo v 68. roce. Ale v té smlouvě ona, z NATO se dá vystoupit velmi jednoduše, protože tam je článek, tuším, číslo 13, který říká, že tato smlouva po 20 letech, kdy ji ta strana, tedy my, podepsala, může být vypovězena, a to jednoduchým důvodem, když vláda té země zašle dopis vládě Spojených států, nikoli v NATO, ale vládě Spojených států, která to pak do roka jako rozešle dalším členům a bude to platný. Takže takhle jednoduše, jenomže aby to ta vláda udělala, tak musí být někým přitlačena a teda buď s ním parlamentem, a nebo tím referendem. A nebo lidma, kteří si zvolí tu vládu správnou, dobrou, no. Ne takovou, jako máme my. Jinak, co se týče toho současné působení vlády, jak na tebe, prosím tě, působilo? Já vím, že já už jsem tady jednou řekl v neděli, ve komentovaných zprávách jsem řekl, že naše média jsou plná Venezuely, ale vůbec se přestalo hovořit o tom, jaká zvěrstva, šílená zvěrstva se zase začala dělat na Ukrajině a tu máme za humny. No. Ale přesto se k té Venezuele vrátím. Já jsem byl zhrozen, navíc nám tady docent Valenčík minulé pondělí tvrdil, četl, protože dostal se z Venezuely, dostal ústavu venezuelskou, tak nám tam četl ty dva body. Já jsem to poslouchala. Takže oni opravdu byl Maduro legálním. Ano, ale já jsem to věděla už předtím, že to se dá dohledat samozřejmě. Ale co říkáš na to, že naše vláda na návrh pana Petříčka uznala člověka, který si z mírných stěhnic americkou loutku řekne, že je prezident a naši to uznají a s nimi spoustu dalších nohsledů Spojených států, včetně našeho prezidenta. Tu vládu bych nekomentovala, protože tam mě to nepřekvapilo, to jsem očekávala. Ano, ale prezident. Co se týče pana prezidenta, to byl pro mě šok. Opravdu velký. Já jsem nemohla spát. A já jsem si druhý den našla znova ten jeho dopis. Takže já ho tady mám napsaný. A já jsem ho četla, protože rozumět psanému textu je něco jiného, než poslouchat mluvený text, ano. Když to vidíte napsaný. A já jsem si to pak rozebrala a musím říct, možná je to jenom můj názor, že si myslím, že on očekával, že moji Čechové mi budou rozumět a že to je celé míněno ironicky. Já vám to teď vysvětlím. No. Tak ono to má dvě části, kromě závěrečného toho. Takže první část, dovolte mi oslovení, že excelence, dovolte mi, abych vám co nejsrdečněji poblahopřál k vaší odvaze převzít v souladu s venezuelskou ústavou odpovědnost za venezuelský národ a dovést ho ke svobodným a demokratickým volbám. Takže on přece nemůže být tak špatně informován. Čili on ví, že to není podle ústavy. Takže slovo odvaha může být ironický. Jasný. K vaší odvaze, k vaší drzosti. Ano, ano, může. Drzosti převzít v souladu a ve skutečnosti proti ústavě a tak dál. Tak to je první ironie. A to druhé. Rád bych využil této příležitosti a pozval vás k návštěvě ČR,
Česká republika oslaví v tomto roce 30. výročí sametové revoluce a doufám, že i vaší zemi se přechod k demokracii úspěšně podaří, tak 30. výročí sametové revoluce. To máme přece 17. listopad. Jakým způsobem pan prezident prožívá v posledních letech své 17. listopady? Od chvíle, kdy po něm házeli vajíčka a rajčata a zasáhli i německého prezidenta, ano. Ochránka musela otvírat ty deštníky na Albertovi a tak dále, ano, ano. Pak ty červené karty, pískot na pochvalu. Velice vulgární loni, nápisy. Loni to končilo tím, že jeho kytici s trikolorou dali do koše. Tak to je teda pro mě taky ironie, když mu vysvětluje, že tady bude 30. výročí něčeho, kam už 6 let nebo 5 let nechodí, protože je to nebezpečné. Takže pro mě, já jsem se tím uklidňovala. Já jsem si říkala, on je intelektuál, on dovede používat ironii. Vlastně je ironický typ. A on si říká, že my to pochopíme, že on mu vlastně píše dopis, který oficiálně vypadá jako gratulace, ale když pochopíme ten psaný text, tak celé je to výsměch. Říkala jsem to několika známým, jako Ivanovi, Davidovi, Valenčíkovi právě. A zamýšleli jsme se nad tím a tak jsme ovšem zkoumali ty další kroky. A tím dalším krokem bylo varování, aby Guaido nepozval tu armádu americkou. Takže to vypadalo, že v souladu s naší teorií, nebo s mojí teorií. No, jenomže potom, když další týden jsem si pouštila týden s prezidentem a on tam začal útočit na Guevaru a Chávese, tak jsem si řekla, já se mýlím, protože to by nemohl udělat. Já jsem na Kubě byla, jak možná si posluchači pamatují, četla se tady ta kniha, mimochodem už je jako audiokniha ke stažení na vašich webovkách. Ano, můžu, jenom... To Martin zařídil. Kdo byste chtěl, tak na našich stránkách to najdete. A kdybyste chtěli podrobnosti k tomu, tak zavolat na telefon studia Kladno Martina Dukáta, vysvětlí velice rád. A on tam říkal, že Guevara jako byl masový vrah a tohle, a že střílel množství lidí, a já to opravdu studovala, když jsem jela na tu Kubu, a z Guevary jsem dokonce dělala seminárku kdysi dávno, kde jsem rozebírala bolivijský deník, který jsem četla i ve španělštině, a vím, jak to bylo. On prostě, to byly vojenské soudy a oni popravovali, ano, Batistovi sadistické zločince, které mučili i malé děti. A těch popravených nebylo za stolik a bylo to v pevnosti El Cabana. To je největší pevnost v latinské, v Jižní Americe, kterou vlastně Guevara obsadil ještě než Fidel dorazil do Havany. To byla jako ta velká... No, předvoj. A tam probíhaly ty soudy i ty popravy a dokonce i Ernest Hemingway, můj oblíbený autor, který žil na té Kubě. V té době tam měl barák. Ale že? On tam žil až do smrti. No, která byla v roce 61. A on tehdy napsal, ano, muselo se popravovat, protože jinak to nešlo s těmi lidmi. To bylo nutné postřílet. Takže mluvit o něm jako o masovém vrahovi v téhle souvislosti, když šlo o vítěznou revoluci nad diktátorským režimem, mi připadá, že to už teda není ironie, že to už je, nechci, já mám dobrý vztah k panu prezidentovi, nebo měla jsem, ale tomuhle nerozumím, to prostě je nad mé chápání. Mě doslova naštval, abych se ti přiznal, protože řekl o lidech, kteří mají trička s portrétem Che Guevary, no. Takže to jsou nějaký mladí bláznivci a já nevím, co ještě, a hlupáci, takže mě je 70, za hlupáka se nepovažuji, bláznivý už dávno nejsem a tričko s Che Guevarou mám taky, protože já považuji Che Guevaru za velice poctivýho člověka, který se rval za... Hlavně za ty nejchudší lidi a za protivykořisťování. Chtěl změnit svět k lepšímu, ano. Byl to poslední romantický a skutečný revolucionář a v té Bolívii ho nechali osamoceného, tam byly zrady místní a Fidel Castro měl na Kubě připravenou záchranou jednotku, kterou ale nikdy nevyslal, protože Sovětský svaz nechtěl, aby Guevara byl zachráněný.
protože on byl velký kritik a to právě v tom necenzurovaném bolivijském deníku v tom originále jsem četla. Tam byl rozkol. On považoval Sovětský svaz už za imperialistický v té době. Jo? Takže se nehodil. No. Jinak, vážení přátelé, mě teda taky naštval pan prezident tímhletím a proto teď hned v neděli, dneska máme úterý, tak v neděli od 18 hodin jsem připravil materiály o Che Guevarovi ze všech dostupných... To mám radost. Ze všech dostupných materiálů. No. Samozřejmě neumím španělsky, takže jsem bolivijský deník ve španělštině nečetl. Nicméně jsou tam všechna dostupná data, které se dají sehnat a vyznívají právě pro Che Guevaru. A to je skvělý. Poslechněte si to. Já bych ještě chtěla dodat, že jeden z těch popravených batistových důstojníků na rozkaz teda Guevary nebo pod jeho velením, že on je nepopravoval sám, tak jeho synovec byl ten, který ho pak zastřelil odzbrojeného v té Bolívii bez soudu. A když ho zabili, tak mu usekli dlaně. A poslali je na Kubu. Aby si podle otisku prstů zjistili, že to je on. Že to je on. A pohřbili ho neznámo kde. A teprve 15 zhruba lety. Myslím, že v roce 1999. Vykopali dělníci při stavbě silnice ty pozůstatky. Ne, já jsem tam v těch materiálech četl. Já to tam to přesně nepamatuju. Jasně, ne, já to jenom chci říct, že to nebyl ten hrob znám až teprve úpravě terénu. A takže je převezen a je samozřejmě v Santa Kláře pohřben. Byla jsem tam u toho hrobu. To je mauzoleum Ernesta Che Guevary. Ano, o tom píšu, že v té knize a je to strašně zvláštní tam být a vidět ty dotykané předměty a ty dopisy, on teda psal šíleně, ten měl rukopis, ale já jsem si dala tu práci a snažila jsem se to luštit a jako je to člověk, který ovlivnil mě v raném mládí a to z té duše nemůže člověk nikdy vypudit, protože by se jakoby zřekl něčeho svého. A jinak ta nejslavnější fotka Che Guevary v tom baretu s tou rudou hvězdou, to se také v tom materiálu dovíte. Já to nebudu prozrazovat, protože to tam všechno je, ale jenom jednu řeknu. Je to, a to málo kdo ví, a nelíbí se to všem těm, je to nejvíce publikovaná fotka na celém světě. Mm. Nejenom v té době, ale vůbec. I teď se... On byl totiž strašně fotogenický, to říkala moje kamarádka Lenka Kučerová, která byla se mnou na té Kubě a říkala, ten chlap byl tak nechutně fotogenický. Ano, takže to jsme se dostali k Ernestovi Che Guevarovi od prezidenta republiky, který se k tomu taky vyjádřil dost nevhodně. Ale i k tomu Chávezovi. Ale i k Chávezovi. Teď to byl taky úžasný člověk. Za prvé se tady Vilenko vůbec nehovořilo, my jsme to tady říkali snad jediné médium, že předešlé 23 let trvající pravicové vlády vydrancovali díky těm americkým korporacím a zadlužili tu Venezuelu takovým způsobem, že když jí díky takové lidové revoluci, při které se dostal do prezidentské funkce Hugo Chávez, tak oni věděli, i ten Chávez, i ten Maduro, že ten dluh budou splácet a nikdy ho nebudou moct splatit. A to se právě přestalo Američanům líbit. Protože oni chtěli, když oni to věděli, že tam jsou největší zásoby ropy na světě, ale oni to chtěli v tom pokračovat a najednou se objeví nějaký Hugo Chávez a dá tam lidem dost peněz, že byli šťastní. A hlavně posvedl zdravotnictví a školství. Ano. Tam bylo hodně lidí negramotných, ale to stejné bylo na té Kubě. Na Kubě během 2 let vymítili negramotnost. Dodneska tam mají naprosto zadarmo zdravotnictví. I školství. Takže na Kubě, to se taky málo kdy ví. No. Takže říkám, o té Venezuele by se dalo hovořit hodně dlouho, ale Lenko, co říkáš tomu, že se znova, a to máme zahubný, když to tak veme. Ten Donbas. To je
Já jsem to četl a úplně jsem se otřásl. Já myslím, že to souvisí s těma volbama prezidentskýma, že oni potřebují přitvrdit, aby tam byl nějaký nátlak, že ten Porošenko si z toho dělá propagaci, protože ty blbečci prostě to tak berou. Ano, už tam tvrdí, že to tam došlo do nějakého data, vyhraje. No. Začali střílet do vodáren, začali střílet do plynových těch potrubí. A to těch nádrží taky. A hlavně přenesli tu střelbu na školy, na školky, do továren. A tady v médiích, mainstreamových médiích, četla si někdy něco, že se tam zase šíleným způsobem zabíjejí lidi a ničí infrastruktura, když pořád platí Minsk 1, Minsk 2? No, platí, ale nefunguje. Nefunguje. Takže o tom bychom měli taky tady hovořit, aby lidi, naši posluchači, věděli, že ti na tom Donbasu, ti etničtí Rusové, kteří byli určeni genocidou k vyhubení po Majdanu, takže zase tam umírají lidi a děti jenom proto, že nějaký šílenec v Kyjevě, Porošenko, si tím chce u Západu udělat oko, aby ho Západ podpořil prezidentský kampaně. No a taky kampaně. Ten Donbas je průmyslový, že? A jsou tam zdroje, takže uhlí a tak. Že, takže no tam je víc těch svinstev. No. Ještě bych se teď dostal, když jsme si bavili o životě, na další téma, a to je na skutečně na ten život, na ty lidi. Lenko, jak se díváš na to, že je tolika, teďka mám na mysli jaké ty diskuze, jo, pod tím článkem, že v těch lidech je tolik zloby, nenávisti a zla. Já když si to vemu po 68. roce, po 77. roce, tak ten národ, ty obyčejní lidi, tak ty drželi při sobě. Oni vždycky říkali, oni, my jsme lidi, my a oni. Oni. No. Vláda, proruská vláda. Ano. Oni. No, takže a dnes? Dnes to gro je roztříštěné. Přesně tak. A to je samozřejmě úmysl, protože to je to jediné, co nám zbývá, abychom drželi spolu. A když tohle nefunguje a když to oni záměrně takhle jako vrážejí ty klíny, nejenom mezi generace mladé, staré, že, ale mezi skupiny a nálepkujou lidi, že, tak teď budou cenzurovat weby, tak to je samozřejmě úmysl, ale my to musíme překonat a musíme pořád vědět, že číslo jedna, informovat, vzdělávat, aby jsme mohli, až docílíme, doufám, té přímé demokracie nebo prostě toho referenda, který je znakem přímé demokracie, aby ty lidi v tom referendu věděli, o čem hlasují, aby tomu rozuměli, tomu problému, protože dneska, saď se, kdyby bylo referendum o výstupu z NATO, tak to neprojde. Já vím, že ne. Ano, já u EU nevím. Tam si nejsem jistá. Tak, u těch euroskeptiků mezi lidmi už je víc. No. Ale z doby před 6 lety dorostli za 6 let, dorostli 14-letí, 13-letí, 14-letí, 15-letí, kteří už jsou totálně do volebního věku a jsou totálně vymytí. Takže ten podíl, to procento těch lidí, kteří by hlasovali pro vystoupení, je menší. A ti sluníčkáři a tyhle ti eurohujeřice vysmívají s tím, že stačí, když se oddálí referendum o 10 let a už nebude skoro nikdo, protože my staří vymřem a ti mladí, ti už nebudou chtít z toho žáře národů, který je, to se říkalo o Rakousku, Uhersku, ale tohle to je ještě horší, tak nebudou chtít vystoupit. Přesně to je. No ale za 10 let dorostou naši vnuci. Ale záleží zase na nás. No záleží na nás. No. Přesně a tak jde o to, aby byli nějací, že? Protože polovina mladých nechce mít děti. No protože a, je víte, k tomu vedená. Ale, no oni, tam je mnoho důvodů. A já si myslím, že tam je takový skrytý taky motiv, že oni vnitřně cítí, že to je nebezpečný svět. A že jako proč
plodit děti, když pro ně nemáme život, tak asi v tomhle smyslu. Takže oni tak podvědomě možná to cítí, protože musí mít nějakou přece instinkt. Já ti k tomu něco řeknu. No. Moje babička, když se jí narodil můj strejda v roce 1922, tak její maminka, paní Macharová, jí říkala, Maruš, ty jsi se totálně zbláznila. Nebo ona řekla, totálně, úplně zbláznila. Do téhle doby, do téhle špatné doby, teď nás tady vyhrožují krizí a ty máš dítě. Když jsem narodila, když jsem se narodil já po vítězném únoru, k tomu se ještě vrátím, tak moje babička, velice moudrá žena, mojí mámě říkala, no draho, prosím tebe, teď tady byl 48. bude válka, když oni ty Američané sem vtrhnou a ty máš dítě. A když se mi narodila v 68. roce v březnu, dobrý, moje dcera... Máte dobrý takový jako stopy. Tak moje matka, maminka, no, která to zažila od své maminky, která to zažila od její maminky, mi říkala totéž. Ježíši Kriste, ty budeš mít dítě, nebo vy budete mít dítě, teď, teď sem určitě vlítnou, oni to tak nenechají. Takže v každé době je ten svět špatný. A kdyby lidi uvažovali tak, jak uvažují ti mladí, tak bychom dávno vyhynuli. No, já říkám, to je jeden z motivů, že? Ale další motiv je ekonomický, protože oni chtějí mít si užít, že oni si myslí, že žít je od slova užívat si. A to je to. A chtějí si užít a pak teda třeba mít v 35 nebo nevím, v kolika ty děti a mezi tím spohodlněj a už nebudou ochotni. No a další je taky, že je větší neplodnost, než bývala z našeho mládího. A ještě jeden důvod. Záměrně se v Evropě vyšplhaly ceny bytů astronomických výšek. Já nemusíš říkat, mě zdražili čenže o 2000. No, strašný. To znamená, že ti mladí, i kdyby chtěli se vzít a chtěli mít děti, tak neseženou byt, pokud nemají mohovité rodiče, který by to zaplatili. A nebo se zadlužit na 40 let. Takže to je taky jeden z důvodů, proč lidi zůstávají single, anebo jsou spolu na hromádce a nemají děti. Protože oni nemají kde bydlet. No. Je to nesmyslné. A když no tak dřív byly mnohočetné rodiny, teda myslím několika generační, že jo. A šlo to. Šlo to, já jsem bydlela o maminky až do 6 let, tý holky, než jsem si sehnala byt. Ale můžu říct, že já jsem se teda brzo osamostatnil, že jsem se rozhodl, že musíme bydlet sami, protože já měl velice moudrou tchýni a ta mi říkala, nikdy nedělá dobrotu žít dvě generace spolu, pokud není, jako to bylo dřív, vejmíněk, no, že by ty starší mohli a nebo být barák, šel. A nebo barák, ale i v tom... Oddělený z kuchyně. Všechno, musí přesně být, no, tak. A pokud žijou v jednom bytě ty dvě rodiny, ty dvě generace, tak to dobrotu nedělá. Ale to je taky záměrně dělaný, ale především ti lidé, a byly ankety, já jsem četl ankety, mladí lidé, co by chtěli? Hodně peněz, cestovat, užívat si, carpe diem. No. A každý chce být modelka nebo pilot. No pilot už ani náš. To už ani ne. Manažer. Ano. Takže opravdu, a jsem zvědav, a to se tě ptám, co si myslíš ty jako zkušená ženská, která ve svých románech popisuje lidské osudy, tak co si myslíš, že ta generace, ty si říkala, že oni instinktivně nevidí, ale... No, oni cítí nejistotu velkou. Ale mladá, a zpracuji ze studenty, mladá generace vždycky byla revoluční. Vždycky no, ale byla, není, teď není. Ale teď není. Teď není, oni nepíšou o současných věcech, oni si vymýšlejí až na velký výjimky, až na velký výjimky. A teď jeden můj student bude absolvovat a napsal diplomku o televizních adaptacích Jiřího Hubače.
úžasně to napsal. A to člověk najednou má radost, že přece jenom. A tak po lidsky to zpracoval. No mám s něj... Jako někdy zažil tu radost z těch mladých. Ano, já taky. Ale on byl od začátku jasný. Tenhle klub byl od začátku vnímavý a prostě měli jsme skoro partnerský vztah v těch debatách. Vem si téma. Jiřího Hubače. No ano, lidský, jo. Kdy to točil? No samozřejmě, jsou to staré věci v 70. 60. Není to ze současnosti. Ne. Protože... On se zatím ohlíží jako za zlatou érou televize. Ano. A teď tam rozebírá ty jednotlivé, velice pěkně napsaný. Ono by to mělo být knižně, doufám. Když jsi se, Lenko, zmínila o to, co říkáš, na současnou úroveň umění jako takového. Já to nesleduju radši. Já umění tvořím, já ho nebudu kritizovat. Kultura národa. No, ta kultura je širší slovo, že jo? Kultura je i to, jak se lidi k sobě chovají, jak se jí, co se jí, jak se pohybují, to je prostě vlastně obraz té civilizace, že jo? Tak mně to připadá, že ta kultura už nemá tu svébytnost, kterou měla, že už je trochu multi, že už do ní proniká tolik cizích. To vidíš v nápisech na ulici, tak dřív za protektorátu tam byly německy, teď jsou tam anglicky. A v některých městech už arabsky. No, například Teplici. Taky. A nebo v Karlových Varech rusky. No. Tak oni se stěhujou teď z Varu. A budou tam Arabové. Ty to skoupí tady. To je další takový problém. Ale tak kultura, jako umění... Určitě je pár dobrých knížek, ale já je teda opravdu nečtu. Já nepotřebuji číst příběhy, kdy otevřu tu knihu, přečtu jednu větu a tam je, tak si dáme jointa. No tak to zavřu a jdu číst něco Dostojevského. Já nepotřebuji tohle číst. Televize. To nemám. To nemám 10 let. A to bylo zajímavé, když jsem ji vyhodila, tak syn mě pochválil. Jo. A to ještě byl hodně mladý a říkal, já jsem na tebe hrdý. No, Soně, filmy si vystahuju, filmy si půjčujeme, že stahujeme, občas si pouštíme něco. Teď jsem pouštila studentům Noc nevěsty, to je o kolektivizaci a o 50. letech, ale je to úžasný film. Taky černobílej, nedělal to Kachyňa, dělal to Ilík jako kameraman a Kachyňa to točil. Ale není, já jsem jim to pouštila a oni byli takový tichý pak. A jsem říkala, co je? Oni říkali, to je tak depresivní. Já jsem říkala, no depresivní, rozeberme si ten příběh. Šo? A teď jsem říkala, je tam Kladný hrdina? A tak se zamýšleli. A pak říkali, no vlastně není. Všichni jsou fanatici. Hmm. I ta je ptěžka, i ty komunisti. Já to neznám, nevím. No, to je proti... Proti kolektivizaci, ano. Proti kolektivizaci, ale současně proti fanatismu církve a proti hamižnosti těch sedláků. Takže tam je i vysvětlen ten motiv toho, řekněme, únorového převratu, i když je to příběh 2 dnů. Jo. Ale je tam současně vysvětleno, i vlastně ten komunista svým způsobem je Kladný. Takovým tím, on je jako nejslabší, a nejvíc ho chápem. Jako ten autor nás vede trochu jeho očima. Jo? A pak je tam jedna taková postava vedlejší. A to je mladý kluk. A to je syn jednoho toho bohatého statkáře, který to sleduje jakoby objektivně. Je vidět, že je chytrý, teda, že vypadá jinak než ty buranský. Ty ksichty těch statkářů jsou úžasný. Jo? To vyloženě hovoří za vše. A ta jejich hamiš a to, jak pak ty koně zase ukradnou a jak jedou teda na tu půlnoční, jenom se předví s těma koňma a vyhodí z těch lavic ty chudý. Řeknou, tady budu sedět já. A oni poslušně jdou dozadu, že jo, ty dědečkové a babičky. No, je to neuvěřitelně silný film, který samozřejmě člověka spíš rozedere, než aby ho dal dohromady. Ale o to autorovi šlo tehdy, že? Taky to dostalo cenu v Benátkách. Ale tady se moc nepromítal, protože on ani tehdy, ani dneska se nehodí. To je zajímavý. Další před přestávkou téma. Já jsem se ptal,
své vnučky, jestli něco říká datum 25. únor 1948. A ona tak po telefonu tak chvíli byla ticho a řekla, jo, je to den po 24. únoru a den před 26. únorem. To je hezky. Nevědí. A přesto já se domnívám, že 25. únor, tedy vítězný únor, ovlivnil na 40 let, to je na dvě generace, život v této republice a že by měla mít povinnost těch pedagogů o tom hovořit. A oni to nevědí. Oni neví jak. Já když jsem psala knihu o Janu Masarykovi, tak samozřejmě jsem to musela podrobně studovat, ale i z hlediska toho Beneše a Masaryka. A tam ta rezignace těch ministrů demokratických taky nebylo chytrý přece. No tak to vůbec nebylo chytrý, no, ano. Jenomže, tak proč to dělali? Protože počítali s tím, že Beneš položí celou vládu. Oni s tím na 100% počítali. No, ale a on to nepoložil. Nedostali ani Masaryka, to byl ten Jazyček. No právě nedostali Masaryka. Tak jak se mohli domlouvat, když to neměli připravený? Masaryk v té době tam nebyl, ten byl pryč. Masaryk tady byl u toho, teď on byl nemocný. Ano, nebyl. Ne. Ale on pak šel k Benešovi a měl s ním rozhovor a ten Beneš říkal, vláda musí v nějakém stavu přežít. On to bral takhle, on prostě byl postižený tím Mnichovem natolik, že už byl nemocný. Byl nemocný, ano. Prostě nemůžeme. Ale hlavně Masaryk slíbil Kotvaldovi, že do té vlády Kotvaldovi půjde a že bude pracovat ve prospěch Československa. Že já jdu vždycky s lidem. Ano, ano, ano. Takže je celkem jasný. Teďko se objevily nové názory na tu jeho vraždu, že to udělala anglická tajná služba. Aha. Já to teda nezavrhuju, tuhle verzi. Já jsem původně to postavila tak, ten příběh, že to neříkám, ale že někdo najednou promluví rusky, jo, z těch vrahounů. Ale teďko, jak jsem četla, to nejsou významní historici, kteří s tím přišli, to jsou nějaký manželé, že jo, emigranti, tak jsem si říkala, no on to totiž ten Gottwald, když to zjistil, tak on skutečně byl v šoku a plakal. Jo, tam byl vztah mezi těma dvěma, takže on to šlo mimo něj v každém případě. Že? Takže to se možná dovíme, až budou odtajněny archivy KGB. Lenko, teď ti se budu vytahovat. No. Já jsem asi před 2 lety psal a sháněl o Janu Masarykovi informace, udělal jsem o tom pořad. Ano. A na závěr toho pořadu vycházel jsem z rozhovoru z 68. roku s tajemníkem, který byl posledním člověkem, který Jana Masaryka viděl, živého. A tam jsem říkal jednu větu. Vzhledem k tomu, že Jan Masaryk slíbil jak Benešovi, tak Gottwaldovi loajalitu a působnost té Gottwaldově vládě, tak bylo naprosto nesmyslné, aby ho KGB ho oddělali. Tam není motiv. Tam není motiv. Ale motiv má Západ, protože on byl symbolem pro západního politika a najednou jde z druhé strany. A taky ten tajemník tam říkal, že se tam pohybovali, a v tom pořadu to je, že se tam pohybovali nečesky hovořící lidi, to je dokázané. Přesně tak. No. Takže já už jsem tam řekl, že podle mého názoru, to bylo před 2 lety, Masaryk nespáchal sebevraždu, to je jasné. Ne, to je jasný, to je vyšetřeno. Ano, ale že ho nezabilo KGB nebo naše státní bezpečnost, ale že ho zabili západní tajné služby. Tam je ještě jedna věc, že on opravdu chtěl emigrovat a měl připravené letadlo v těch Panenských Břežanech a ten pilot odletěl bez něj. Šo? A podle mě se to nehodilo ani Angličanům, aby se vrátil do Anglie a aby začal tam něco zase. Ano. Jo, tady byly dohody jalský a tak dále. A jako, ano, ta Jalta, ta platila v podstatě až 89. Takže je to vzrušující, teda, to myslím bez těch bulvárních, jo, je to ještě pořád příběh,
který čeká na svého dalšího autora, protože všichni, kteří to popsali, ani jeden asi neměl úplnou pravdu. Protože jsme se nedostali... Nedostali jsme se k těm. A zajímavě, ještě jak ten okruh lidí, kteří potom pátrali, postupně byl zabíjen. Ano. Včetně Olgy Scheinflugové, která byla jeho přítelkyně a volal jí ten vrátnej a pak a v 68., kdy se to téma otevřelo, přestalo být tabu, tak ona najednou umřela na infarkt ze dne na den. Aniž by měla problémy, potíže nějaký. Takže... Tak. Lenko, máme po 8 hodině. My jsme se zapovídali. Dáme si přestávku. A dobře. Pustím písničky nějaký a tady jako první pustím od Ortona Nekrolog, když už jsme hovořili dobře. O těch mrtvých, tak Nekrolog. A máme po přestávce. Takže ještě jednou vítám Lenku Procházkovou. Lenko, vítej u nás. Znova. Dobrý večer. Tak vážení přátelé, ještě než dostanete prostor, tak Lenka by chtěla ještě něco říct malého k tomu Janu Masarykovi, jestli se nemýlím. No, já jenom takovou drobnost, možná už jsem to tady někde říkala, ale můžu to zopakovat. Táta chtěl dělat o tom Janu Masarykovi film, vlastně o té jeho smrti, a v 68. to nějak řekl a začal dostávat dopisy a některé ty dopisy si schovával, když tam byly zajímavé informace, no a pak přišel srpen a on odcházel z bytu, protože mu volal Kachyně, aby se schoval někde jinde mimo byt, protože se myslelo, že budou mít seznamy a vzal si sebou kufříkový psací stroj, pár papíru a tašku, kde měl ty dopisy o tom Masarykovi, protože nechtěl nechat v tom bytě. No, no a přišel čas a pak to dal do takového bílého kufříku a pak jsme to měli ve sklepě, umřel mezi tím. No a potom já jsem měla partnera, který emigroval, nečekaně opustil mě i s dítětem a já jsem čekala domovní prohlídku, protože on emigroval nějak dobrodružně, přešel hranice prostě v Berlíně, že, přes to metro a zjistilo se to teda, no a hlavně jsem se starala, aby v tom bytě nebyly tyhle ty materiály. A bylo to v létě. Byla jsem sama doma, protože všichni byli někde venku. Já jsem nejdřív volala kamarádovi, aby přišel a dala jsem mu ten kufřík a řekla jsem mu, že si by to nemohl schovat. On říkal, já to dám do garáže k rodičům. A druhý den se vrátil i s tím kufříkem, protože se do toho podíval. A říkala, hele, tohle ne, to se nezlob. No a já v té hrozné situaci jsem nevěděla nic lepšího, než že jsem jela na letiště. A dala jsem to do boxu. Mm-hmm. Na těch 24 hodin. A 24 hodin jsem hledala dalšího člověka a nenašla. No a nakonec, protože jsem si představila tu hru, co tam byly adresy těch lidí, kteří žili, že? Takže jsem si to všechno přečetla a spálila. To je škoda. Není, já jsem to pak napsala. Ale samozřejmě už ty dopisy nejsou. A bylo, po dalších x letech přišel, nebudu jmenovat, tátův kamarád, který o tom věděl, o tom kufříku, režisér, a říkal, hele, máte ještě ty dopisy o tom Masarykovi? Já jsem říkal, no, já už to vyhodila. A máš ten kufřík? Já jsem říkal, jo, tam mám skripta starý. Tak jsem mi ukázala, že tam mám skripta a on se opil u nás a pak říkal, že na něj čekají dole estebáci, že jim slíbil, že to přinese. Tak tady vidíš, že ten můj instinkt v té zoufalé situaci, kdy jsem nevěděla, jak to vyřešit, v tom našem baráku bydleli různí lidi, abych se netroufla nikoho žádat. Takže jsem asi udělala dobře, že je vždycky nutnější chránit živý, než psát odkaz nějakého mrtvého, že to je prostě důležitější, protože život jde dál. Že? Byla to hrozná doba, ale jak říkám, pro mě ten 21. srpen měl i jedno velký pozitivum, protože já jsem viděl, jak se ten národ sjednotil. Na 7 dní. A to je jedno, ale sjednotil se. No. A byl proti, já jsem viděl lidi z navenkovy, jak sundavali směrovky na silnice, aby
tam nevědělo se, kudy mají jet a tak dále. Samozřejmě, ono se to po nějakém čase zase znormalizovalo, sklidnilo. No tak především to naši odpískali v té Moskvě. Ano, odpískali. A tím dali signál. Přesně tak. Takže... Ostatně tohle mám v knize, která teď vyšla v reedici, Jan Palach. Takže kdo chce, tak je k dostání stále. Druhé vydání. Je k dostání, když tak nám napište, dá se to udělat. Když jsme se tady bavili o té knize, která je tady jako audiokniha... O tom Fidelovi, no, tak to říkal Martin, že máme říct, že ať si lidi kliknou, že to stojí, já nevím, 280 korun. A že se jim objeví formulář a další pokyny a pak se jim to načte. Takže přesně tak, takže... To si poradíte. A když ne, tak ona totiž není už v normální podobě a nevíde. Tak, vážení přátelé, můžete volat nebo psát SMSky na Lenku Procházkovou na telefonní číslo na studio Beta 731 720 756. A protože znova musím říct pro ty, kteří si ho nepamatují, na našich stránkách, na kterých posloucháte toto vysílání, tak tam je uveden tenhle ten telefon do studia Beta. Tak to jenom, aby zase nebyl dopis, že to čtu moc rychle a pán si to nestačil napsat. Taky jsou tam uvedený. Máme tady nějaké SMSky už, tak já se podívám na první z nich. Jenom vydržte chvíličku. Tak. Krásný večer do studia. Paní Procházková je tak čistá duše a dojímá k slzám. A za to moc děkuji. Michal z Brna. Tak to je velká poklona. Děkuji, Michale. Máme tady telefonát. Takže slyšíme se, dobrý večer. Tak momentiček, já tady musím zase udělat nějaké opatření, abychom se slyšili. Tak už slyšíte? Já už slyšíme, dobrý. Dobře, takže ještě jednou dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i vašeho hosta. Dobrý večer. Lubor Pešek, Brna. Já jenom dneska se výjimečně vás nebudu na nic ptát, jenom jak jste se bavili o té mládeži, o té generaci. Tak já bych měl takovou myšlenku a chtěl bych znát na ní váš názor. Co se týče té výchovy, já vidím v dnešní době ten největší problém v těch Facebookích, YouTubech a tak dál. Ale toto strašně ovlivňuje ty děcka. Ano. Ty děcka nemají vlastní názor. Oni prostě jsou fakt zmanipulované a já věřím tomu, že kdyby jim teďka někdo odstříhl internet, tak spousta z nich spáchá sebevraždu, protože pro ně je to ano. Maximální síla. Droga. Máte pravdu. A já právě nad tímto přemýšlím a přiznám se, já jsem jeden z těch, o kterém jste mluvili. Já se doopravdy bojím do tohoto světa přivést dítě. Hmm. Ovšem, zase pan Kapal má správnou úvahu a přesně takhle i já uvažuju. Takže si říkám, nějak bych ho přece mohl dokázat vychovat. A mě napadlo jediné řešení. Není to ve společnosti, nechci se na nic vymlouvat, ale abych tady tomuto čelil, tak mě napadlo jediné řešení a to, abychom my dospělí udělali nějakou malou komunitu. Dejme tomu, moje sestra, švagrová, prostě třeba 5-6 lidí. A pokud se tady tato skupinka domluví a bude děti vychovávat ideálně ve stejném věkovém rozmezí a hlavně vychovávat ve stejném duchu, tak ty děcka budou najednou patřit do nějaké skupiny. A nemůže se stát, že oni dojdou do školy a najednou oni tam budou ve třídě jediní, kteří nebudou na Facebooku sledovat nějakého vola s prominutím, který je intelektuálně na úrovni opice, ale je populární, tak on ho sleduje, všichni ho sledují kvůli tomu, aby byli v tom kolektivu. Takže toto je podle mě jediné řešení, udělat tu skupinku mezi námi dospělými, společně vychovávat, mít společné názory. Ano, to je výborný nápad. A propojovat pak ty skupinky. Je to jediný můj názor, jediné moje řešení, co mi napadlo. Na podporu toho, co říkáte, já tady řeknu jedno mexické přísloví. A to tvrdí, že kde je vůle, tam je cesta. No, jistě. To znamená, jestliže budete chtít mít dítě a budete chtít z něj mít slušného, pořádného člověka, tak máte vůli a tu cestu najdete. Třeba tím, jak jste říkal. A tím, že by oni nevěděli,
kdo to je nějaký ten hrdina z Facebooku nebo já nevím, nějakého internetu, tak je potřeba těm dětem udělat náhradního hrdinu. A ten náhradní hrdina aspoň pro mne, když jsem byl malý a byly 50. léta, strašlivý 50. léta, táta byl ve vězení, tak pro mne se to stalo husitství a Jan Žižka, Jan Hus, a tam já jsem hledal v historii toho svého hrdinu. Oporu, inspiraci. Přesně tak. Prostě. A takže musíte jim najít nějaký ekvivalent těch debilních hrdinů na toho internetu, a ty děti, když potom přijdou, já to mám z vlastní zkušenosti, protože oni četli nějakého Pionýra a Sedmičku, nebo jak se to tak hrát jmenovalo, Mateří Doušku a tak dále. A já jsem jim říkal, no to je všechno hezký, ale já jsem třeba četl o tom, jak Jan Žižka a 300 jeho bojovníků porazilo desetinásobnou převahu železných pánů u Sudoměře. No, a nebo jak málo jich bylo na Vítkově. A nebo jak málo jich bylo v těch srubech na Vítkově. No. Takže oni najednou koukali. Takže to je cesta. Aby neměli ty děti potom mindráky, tak musí mít vědomosti, které ty ostatní nemají. A kdyby těch skupin bylo víc, tak se můžou propojovat a pak založit něco jako bývala jednota bratrská. Aha. Prostě školu pro tu budoucí, to slovo elita nemám ráda, ale ne. Teď mě nenapadá jiné, prostě pro ty budoucí... Slušné lidi. Taky blbý slovo, protože to už taky zneužívá. No, ale pro ty naše následovníky. Ano, začíná to hned, jak se dítě narodí. Samozřejmě. Přesně tak. A ještě jedna věc. Ještě jedna věc. Já jsem to dělal se svými dcerami tak, že něco jiného jim říkali ve škole a něco jiného jsem jim říkal, já jsem jim říkal pravdu, a vždycky jsem je, když byli poněkud starší, ne když byli malé ve školce, ale když chodili do školy, do třetí třídy a tak dál, tak jsem jim říkal, prosím vás, holky, faktem je tohle, tohle, tohle. A to, co vám říkají ve škole, říkají ty učitelé proto, že musí. Oni to nevěří, ale musí. A oni vědí to, co vám já říkám jako pravda, že tou pravdou je. Takhle ty děti musíte vychovávat. Já jsem to dělal a vychoval jsem z dětí i v, říkám, po té srpnové době, v 68. roce, a v době normalizace, protože druhá dcera se mi narodila ve 72., tak jsem z nich vychoval slušné lidi. Tak děkuji za váš názor a jenom ještě fakt dále v rychlosti vám, hlavně vám, pane Kapole, protože vím, že se vám to bude líbit, a vašim, no, všem posluchačům Svobodného rádia mám pro vás skvělé doporučení. Běžte na YouTube a najděte si kanál Na potítku. Já jsem nešťastný, že tento kanál má 4000 odběratelů, nebo prostě má strašně málo zhlédnutí. Ale věřím tomu, že se vám to bude líbit, protože to je mladý člověk, který přednáší o české literatuře. Mm-hmm. Je to nádherně zpracované, krásně tam ukazuje dokonce příklad ukázky mezi kubismem, futurismem, a jde napříč celou literaturou. Bude se vám to líbit. Na potítku. Děkujeme. Podívám se na to. Děkuju. Děkujeme. Tak se mějte krásně. Vy taky. Naschledanou. Tak já počkám, až to pán vypne, a jdu další telefonát, který tady vytrvale vyzvání. Dobrý večer. No dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Jitka. Dobrý večer. Zdravíme. Děkuji moc krát, že jste mi zvedl telefon. Chci vás srdečně pozdravit a hlavně jsem šťastná, že tam máte zase paní Procházkovou, protože to je pro mě žena, to je dáma a strašně ráda ji poslouchám, je to pro mě balzám na duši. Jejího otce jsem měla strašně ráda, protože psal scénáře k těm Kachyňovým filmům, jo, a ty všechny byly nádherný, jo. Já bych mu dala Oscara Kachyňové i panu Procházkovi. No a chtěla jsem se zeptat, paní Procházková, když jste byla jako
Chartě. Tak jestli jste znala osobně tadyhle ty lidi, jako třeba byl Mejla Hlasa, který údajně spolupracoval se STB, nebo co si myslíte o Pavlovi Kohoutovi nebo panu Landovskýmu a hlavně, co si myslíte o panu Hudkovi? Tak děkuji za otázku. Tak pana Mejlu jsem matně znala, protože jsem kamarádila s Vlastou Třešňákem, takže občas jsme se někde setkávali, ale to bylo opravdu letmé. A po emigraci Vlasty Třešňáka už jsem tam nechodila do téhle, do tohoto okruhu, teda Dizentu. Pana Landovského jsem znala, měla jsem ho moc ráda, byl to člověk, který mě vždycky pobavil a byl veselý a prostě měl dobrou náladu, byl příjemný. Byla to osobnost. Určitě pana Kohouta jsem si vážila, protože byl jeden z těch, kteří nám pomáhali, když táta umíral, a taky byl jeden z těch, kteří zařizovali jeho pohřeb, a netvrdím, že jsem obdivovatelkou celého jeho díla, to určitě ne, ale myslím si, že to byl člověk, kde mu občas ta ctižádost kazila ten dobrý výkon, ale to je taková jako jenom kritika jeho povahy spíš než nadání. No a Hudka, no tak to, ten mi byl nepříjemný už dávno, protože člověk, který emigruje ze dne na den, tak tam je vždycky něco zvláštního a nelíbí se mi, jak útočí na Karla Srpa, který byl zavřený a těžce nemocný a obstál. Takže tohle nemám ráda, takové ty zlovolnosti proti člověkovi, který mu je už tolik let a má za sebou obrovskou práci, protože ta jazzová sekce opravdu vydávala knihy a držela ten prapor, že, té kultury tehdejší. Takže to, co proti tomu udělal ten Hudka, pár písniček, které ani jako na celoživotní dílo skutečně nevydají. Takže takhle bych to asi řekla. Jestli můžu, tak já jsem Mejlu Hlasu znal, taky neměl jsem ho rád. A Pavla Landovského jsem viděl, na rozdíl od Lenky, zežraného, ležícího na zemi, pomočeného a pokáleného. Pane Bože, no. Takže od té doby jsem na Hradečku nebyl. Já jsem ho znala spíš společensky, kdy se choval jako normálně a spíš po 90. roce. Vím, že mi pomohl jednou, když jsem byla za Vaculíkem ve Vidni a tam jsem si koupila nějakou kytku velkou v Květináči. On tam bydlel a obraz. A jela jsem autobusem zpátky s dětma a s těma kontrabantama a on přemluvil toho českého řidiče, aby to tý Procházkový provez. Takže to tam dali mezi zavazadla, a protože kytky se nesměly vyvážet, že no, tak. Na druhou stranu, Lenko, a i paní Jice, v roli majora Těraskyho v Černých baronech, tak tu zahrál úžasně. Ne, on byl výborný herec. Jako úžasně. Kdyby, já jsem potom viděl ten seriál Černý barony, kde hrál Těraskyho hric slovenský, a byl to úplně jiný člověk, než, je, než byl Těrasky Landovskýho. A já si ten film popuštím občas a rád se na něj podívám a říkám, že za tu roli by mě měl dostat nějakou cenu, protože to zahrál fantasticky, ale moje žena říká, že to nehrál, že on hrál sám sebe. No asi tak. A taky vím, v době právě bytového divadla, které bylo u paní Hramostové v bytě, tak tam hráli Macbetha a to byl taky vynikající a jednou tam je vyrušila zásah policejní a on utíkal s tím Třešňákem po střechách. Že to byly takový frajeři, že prostě jim utekli přes ty střechy. No tak,
To my jsme utíkali přes zahrady. No jo, to já jsme byli na plastikách v Nehvizdech. Ne, Nehvizdech, v Ulí bez Nestroje. Tak jsme utíkali přes zahrady. Já vím, že paní Chramostová s panem Milotou, který teda bohužel zemřel, tak bydleli naproti muzeu. Jako, ano, ano, ano. Jako Čelakovského sady 10. No, v posledním patře, ano. Na Vinohradský také, jako si no, už no, no, čas, ale... no, no. Tak já vás nebudu zdržovat, ať mají prostě další. Ještě jednou vám chci sklonit velkou poklonu, jste pro mě veliká dáma a pane kapelé, vy úžasné, jako díky za vaše rádio, je to balzám na duši. Ale my to děláme pro vás, pro naše posluchači. No a taky trochu právě, pro sebe. A já se na to těším, každý den, já už ano. To poslouchám každý den, já už jsem závislá. Děkuji moc krát. My taky děkujeme. Mějte se krásně a česky pokračuje dál večer. Mějte se moc hezky, nashledanou. Nashledanou. Tak to bylo hezké. Tak vemu další SMSku. Dobrý večer, zdravím oba. V neděli jsem k narozeninám dostal od nejmladší 13-leté dcery tričko s Che Guevarou. Že prý to nosí jen mladí blbečkové, jak říkal prezident, dodávám já. No, už je třetí. Ty předchozí jsou od prostřední dcery a manželky. Tak snad jsem je všechny i dostal na správnou stranu, ne? Mějte se pěkně, Petr D., tak vám gratuluju. Já mám teda Che Guevarové tričko jenom jedno. A já mám tři. A to ještě jsem si nekoupil tady v Česku, ale koupil jsem si ho, když jsem byl s nejmladším vnukem před lety, to byl ještě malý kluk, dneska už je taky velký chlap, tak jsem si ho koupil v Chorvatsku na Korčule, kde tam byly různé takové potištěné různá trička a tohle. A Vašik, tomu bylo tenkrát asi 7 let, dneska je mu 23, tak ten říká, ježiš, dědo, mě se vám líbí to tričko. A ten prodavač vzal právě tričko s tím Che Guevarou a říká, tohle, ne, to ne, tam je to druhý s tím kačerem. Já říkám, ale tohle mi dejte taky. Takže tričko mám, ale teď mi ukazoval Martin Dukat, že si můžu objednat další tričko s Che Guevarou. Takže možná se k tomu dostanu. Já mám tři, který jsem koupila na Kubě, každý v jiném městě, protože ty byly všude. Ale ty jsou z tak perfektní bavlny, že už je mám asi 8 let. Neseprané, drží formu, fakt kvalita. Jinak, co se týče toho, mě pan prezident s tím Che Guevarou tak rozčilil. Ale Vladimíre, přestaňme už na pana prezidenta nadávat, nebo bude chtít, abych mu tu medaili vrátila. Ježíš Maria. To bych nerada, to... já už ji mám zařazenou mezi medaile, takže už ho nechme. Ne, já jsem chtěl říct jinou věc. Já si dělám legraci. Nechtěl nadávat. Já jsem jenom chtěl říct, že na základě toho jeho prohlášení jsem udělal celý ten hodinový pořad o Che Guevarovi. No, on je inspirativní, pan přesně prezident. Přesně tak. Tak jsme ho pochválili. Tak, další SMSka. Dobrý večer, o tom Masarykovi, kdo ho zabil, to byla přesná úvaha, jinak film chtěl natočit i Vávra, zdraví Kamil. No, s Vávrou jsem měla soud. Pan Vávra mi totiž ukradl, já jsem měla už scénář. A on prostřednictvím své přítelkyně si ho půjčil, to bylo ještě s Rojem Saný, že? A obšlehnul 30 stran, celý Marshallovej plán, tam uprostřed děje byla návštěva Moskvy. Ano. A já jsem to zjistila a chtěl natočit film, kde bylo mých 30 stran, což je, řekněme, čtvrtina scénáře zhruba. Já jsem to zjistila a dala jsem na něj trestní oznámení, protože jsem měla dobrýho právníka, který říkal, když dáš žalobu, budeš to platit a trestní oznámení je zadarmo. No a dopadlo to tak, že bylo vyšetřování a jemu hrozily 3 roky. Opravdu vážně. A to už mu bylo 90 nebo kolik. A já jsem začala mít trochu výčitky, že ten pán půjde kvůli mě do díl. Toho přišla amnestie všeobecná, takže nešel. Nešel. A bylo to zastaveno tedy. Tak ale u pana Vávry mě to docela udivuje. A bylo to v novinách, to byla kauza opravdu. A on tam říkal, ta Procházková je blbá, teď může být ráda, že jsem si to vzal. Takovou, on měl takové sebevědomí, že si myslel, že krádež
Pokud krade národní umělec v uvozovkách, no nebo bez uvozovek, to nechci ho snižovat, má za sebou mnoho výborných filmů, má. Že je dovolena. Krás mladší kolegyně je dovolena. Ano, to je ta morální úroveň některých našich elit. A ještě vám řeknu naproti tomu příběh, když mojímu tátovi vyšla druhá kniha, to byly Zelené obzory, a oni mu poslali z vydavatelství balík těch autorských výtisků a on, to je událost, že, pro mladého autora, celou noc si tu knihu četl a těsně předtím četl nějakou jinou knížku, nevím, amerického třeba autora a našel jednu stejnou větu, jo, což se stane normálně, když člověk vyjádří nějaký pocit stejnými slovy. On z toho byl tak špatný, že použil stejnou větu jako ten neznámý kolega, který to napsal dřív, ale on to nečet. Jo, čili náhoda je prostě normální a naproti tomu Vávra 30 strán a může být ráda. Ano. Co se týče toho psaní, tak každý, kdo něco píše, tak se tomu nevyhne. Ne. Proto, když jsou teďka ty kauzy těch plagiátorských diplomových prací, tak v určité míře ty lidi omlouvám, protože oni, když je tam jedna myšlenka, tak oni můžou použít třeba jedné věty stejné. Samozřejmě, ale tam je nějaký procenta. Jak a tam to, jsou ty procenta, vysvětloval to tady procent Valenčík, že tam je to program, který to hlídá a tak dále. Ale mně se stalo, že já jsem psal, když jsem vydal knížku povídek a psal jsem v jedné povídce motiv, vyšlo to všechno v pořádku, nic se nedělo a já jsem si potom po čase se ke mně dostala knížka Salingera a ten překladatel použil stejné věty některé, jako jsem měl tam já. A já jsem si říkal, sakra, teď jsem koukal, kdy to byl vydaný a on byl dřív, ten Salinger, než já. Tak jsem si říkal, teďka mě bude někdo, že v opisu a já jsem to přitom vůbec neznal. Samozřejmě. Takže to je problematické tohleto, ano. Tak, další SMSka. Dobrý večer, zdravím vás oba a díky moc za úžasnou Lenku Procházkovou. Krásné povídání a vlévání naděje. Vzpomínám na Šilhanovi, vzpomínám na váš nekrolog. Můžete dát vzpomínku, díky Marie z Prahy. Aha, to bylo, myslím, v domě, v Lidovém domě mám, tuším, že tam byla konference, když umřel Věnek Šilhan. A já jsem tam mluvila a říkala jsem, že to byl člověk, který jde ze století do století a teď jsem říkala, jak si ho představuju, v kterém věku. Tu jako námořník, který má na starost celou loď a tak dále. A teď jsem to přirovnávala k těm různým obdobím a to si pamatuju na to. A vedle seděl pan Zaorálek a říkal mi, no jo, no, vy to umíte tak říct. Takže to bylo, že asi paní... Já jsem měla Věnka hrozně ráda. To byl... Díky němu jsem mohla napsat toho Palacha a to všechno, protože on mi vysvětlil, jak to bylo s tím Vysočanským sjezdem. Byl u nás mnohokrát v bytě na večeři. Byli jsme kamarádi opravdu ke konci jeho života. A dokonce můj tehdy hodně mladý syn, protože já vždycky mluvím o svých zážitcích, tak přestože to byl takový, já jsem možná Marťan, jo, tak jednou nevydržel a přišel se do svého pokoje a říkal, já bych se vám chtěl představit, já jsem tady, jo, že no to a maminka o vás tolik vyprávila, že jsem si říkal, že bych s váma tady chvilku seděl. A to se mi strašně líbilo, jo, jak napříč těma generacema, jak to funguje, jo, ta síla. Protože on byl to, čemu říkám muž. Muž činu, ale i ta mysl. Že odvážný. Já jsem se s ním nikdy nesetkal. Já bych ten Vysočanský sjezd viděla jako film, protože to muselo být uchvatný, jak oni napříč okupovanou zemí, kde nefungovaly vlaky, přijeli do Prahy 1200 lidí a odhlasovali generální stávku, odsoudili vstup vojsk, vydali prohlášení, zvolili znova Dubčeka, tím mu zachránili život. To bylo geniální. A on mu ten Dubček pak poděkoval po návratu z Moskvy. Se potkali na hradě a říkal, děkuji ti za život, Věnku. To jsem ani nevěděl. No, to.
Já musím napsat paměti. Mě do toho děti nutí. Já vím, že šlo o život Krieglovi. Ne všem, všem. No všem, samozřejmě, ale Kriegl potom prohlásil, jasně, ale... že už je tak starý, že by mu to teda, že si nebude křivit páteř, že to nepodepíše, no, ať ho zastřelí. Ano, ale kdyby... A vrátil se. Kdyby tady nebyl ten sjezd a oni nepotvrdili ty závěry a to všechno a nedali ho do té funkce znova, tak tam mohli někde umřít a nikdo by... Spadnout letadlo třeba. No, cokoliv. No, jistě. Ale teď... Já o tom mám divadelní hru, ta se jmenuje Rozhovor v Moskvě a ta je... No, tu jsem uváděla v jazzové sekci, dokonce jsem tam hrála písařku. Je to někde na videu na Nové republice. Takže si to můžou najít. Dá se to najít. Lenko, nemáme tady další otázku, tak ji položím já. Já jsem sem chtěl kdysi dostat, to je špatné slovo dostat, požádal jsem pana Zdeňka Mahlera, zdali by nechtěl vystoupit ve Svobodném rádiu, že bychom si popovídali. A on se mi tenkrát moc omlouval s tím, že už je na tom zdravotně velmi špatně, že už by se na to necítil, takže se omluvil a ten pořad nebyl. Ty jsi se s ním znala. Já jsem si pana Mahlera neskutečně vážil. A ještě dneska, já to týka prásknu, odpoledne, když jsme se s Lenkou bavili, tak jsem říkal, škoda, že pan Mahler nebyl o 30 let mladší. Nebo o 20. Nebo o 20, stačilo by o 20 let mladší, to by byl prezident po Zemanovi. A já jsem ho znala od... My jsme se seznámili v kauze Katedrála, kde on mě úkoloval ze začátku, protože říkal, Lenko, vy máte takový nenápadnější ksicht, jděte na to jednání soudní a udělejte z toho reportáž. A tím jsem já do toho vlítla. A pak jsem pokračovala celých těch 18 let. A často jsem u něj byla v jeho domě na Břevnově. S jeho paní jsem se velmi dobře znala. Zvala jsem ho, když jsem byla kulturní ataše v Bratislavě, tak tam byl na přednáškách. Dokonce jsem s ním mluvila 14 dní nebo 10 dnů před jeho smrtí telefonicky tady. A to už bylo jasné, že to je rozloučení. A on mi říkal, Lenko, já tak rád bych vás ještě uvítal ve svém domě a sedli bychom si na zahradu a probrali to. Ale už se to nestane. To bylo tak smutné. No. Takže se tam už nenavštívila. Ne, to on už, to už nešlo. Další problém, který mi píšou i lidi a který jsem měl původně naplánovaný do té první hodiny, se tomu vracím teď, tak je Mariánský smloub. Byl jsem osočen, že Mariánský sloup porazili zdivočelí levičáci vedení Frantou Sauerem, komunistou, přičemž ten, kdo mi to psal, nevěděl, že Franta Sauer nebyl komunista, ale anarchista, on se hlásil k anarchistům, a že to byla vůle lidí. Že prý to vůbec nebyl sloup jako význam nebo symbol poroby českého národa pod habsburskou moc, ale jako symbol vítězství nad Švédy v Praze. Tak já to jsem... To byla krycí značka. Přesně to tak. Byla krycí značka, ale všichni věděli, o co jde, a byli tam ty andělé porážející ty protestanty, že mečem. Ano. Pana Maria šlapající na toho draka protestantského a dokonce francouzský historik, že, který napsal Čechy po Bílé hoře, tak v té knize píše, že tímto sloupem byla převzata moc nad Čechami Římem a Habsburky. A bylo to znamení pokoření. A když ten sloup povalili 3. listopadu 1918, nejen Franta Sauer, ale lidé, kteří šli z Bílé hory. To bylo shromáždění, že? A Masaryk byl zrovna v Londýně, ten tady nebyl ještě, tak se ho na to ptali, co na to říká, a on řekl doslova, jsem rád, že Pražané tu sochu, ten sloup povalili, protože ten sloup byl politickou potupou pro nás. A toto, když řekne prezident zakladatel, není o čem dál diskutovat, podle mě. Přesně tak. Ono se teďka, já to mám stejný názor, jako ty, to je známé, ale navíc.
Ono teď tady ten problém vystal z určitých kruhů katolické církve a z určitých kruhů emigrantů, který by chtěli to znova postavit a to by se podařilo tomu zabránit nebo vám. A já se ptám ještě na jinou věc. Lenko, jak by se vyjímal symbol poraženeckého českého národa vedle sochy Jana Husa na Staromáku? No, on tam byl, že několik let, od roku 15 tam byl Hus, takže tam 3 roky byly vedle sebe. 3 roky vedle sebe byla to potupa, no, jak píše Franta Sauer, tak to byla potupa Jana Husa. Samozřejmě, ale prostě nemůžeme opravovat historický děj. A historickým dějem bylo, že ten sloup byl poražený. Tečka. Pokud to tam chtějí mít, ať ho dají na ležato v těch Ulomcích. A ať ho dají do skleněného sarkofágu, aby Japonci, kteří si to budou fotit, se nepořezali. Tohle jsem řekla na té radnici, Piráti se smáli, protože mají rádi humor, no? Protože já už to dělám 20 let, ten sloup. A to jsem jim taky řekla, jsem řekla, pro vás je to novinka, pro mě je to 20-letá zkušenost, takže budu stručná. Je to kauza, která se vždycky vynoří před volbama, aby se někdo zviditelnil. Takže je to zhruba takhle, teď jsem jim to tam vysvětlila. A pak promlouvali katolíci, kteří dokonce do toho zamíchali to, že já jsem proti NATO. Oni cokoliv se hodí, prostě dehonestovat mluvčího, nikoliv kauzu. No, ale tak já už jsem po včerejším pohřbu, už jsem zvyklá na cokoliv, to prostě... Jinak k tomu sloupu... On ten Franta Sauer tam byl. No ano, on zorganizoval ty hasiče, samozřejmě. Franta bydlel v ulici, kde bydlím já. Takže já to beru i trochu jako závazek k tomu místu, protože on bydlel o 4 domy níž. Na Žižkově. Na Žižkově v Jeronýmově ulici. A v jeho bytě často býval hašek a psal tam Švejka. A obráželi spolu žižkovské hospody, kterých je nejvíc v celé Praze, že jo, v té čtvrti. A vypráví se, že do každé přišli jednou, dali si něco na dluh a řekli, zítra zaplatíme. A druhý den šli do jiný. Ano, to se o Haškovi dokonce traduje, že byl někde v jižních Čechách, když tam chtěl vidět tu cestu a byl tam v nějakém tom zájezdním hostinci, byl tam týden. A říká, zaplatím, až půjdu odcházet, a pak utek bez placení. No, ne, to byl šílený člověk, s tím se asi nedal. No, tak byl to bohem. Byl to bohem. Jako podle těch pamětníků asi byl, když se opil, hodně protivnej. No. Na druhou stranu, co si budem povídat, je to nejpřekládanější český autor. Ne, to je geniální kniha, samozřejmě. Geniální kniha, přesně. Já jim miluju. A můj tatínek, ten se smál na hlas. Od té doby já tu knihu znám jako dítě. Vždycky, když jsem slyšela huronský smích večer, tak jsem věděla, že tatínek leží na gauči a čte si Švejka. A on i ten film byl natočený s Rušinským. Výborné. A ze všem. To byl skvělý, já se taky na ně rád dívám. A právě když vidím, jak si točí filmy dneska, ty jsi filmařka, píšeš scénáře, vyučuješ na té akademii. Lenko, jak je ti, když vidíš po těle, po duši, když vidíš některé ty filmy, které se točí dnes. Já je vidím jenom občas na počítači, no, když jsou reklamy. Televizi, no. Jo, ale jak, co říkáš na současnou filmovou tvorbu? Tam není jenom ubohost námětů. Jo? Film vzniká námětem, tématem a oni nemají ani pořádný téma. Ale oni ani řemeslně to nemají dobrý. Když, jak jsem říkala, ten film Noc nevěsty, kdo může, tak se na to podívejte. Určitě to jde stáhnout, protože já jsem si ho taky nějak stáhla. Ta práce s tou kamerou, na to, že to je černobílý, to máte pocit, že sledujete Bergmana. To je jenom přirovnání, protože tam je sníh a tohle, tak se mě napadl ten Bergman. To je uchvatné úplně. A ta hudba, to je... Prostě film je veliké umění, může být, ale může to být taky ubohej plakát. Ubohej nebo propaganda, nebo prostě telenovela v podstatě. Další dotaz, že já, teď jsme nedávno pochovali zase jednoho velkého herce, barda, pana Munzara. A já si tak říkám, já už jsem sakra starý.
když odcházejí lidi, herci, který jsem miloval jako mladý kluk. A oni byli tedy mnohem starší, že jo, ještě než já. Jak vidíš to herecké mládí nebo střední věk? Vidíš tady, já tady vidím, aspoň já jako laik, tady vidím jednoho herce, na kterého se rád podívám, protože ten člověk umí hrát. Ten nepředstavuje, on to prožívá, to je Karel Roden. Mm-hmm. Ale nikdo jiný. No, já, jak říkám, já na ty české filmy už moc nechodím, protože já na to nemám nervy prostě. Je mi to líto, že to musím takhle říct. Občas se najde třeba něco dobrého a já jsem teď napsala scénář, doufám, že se bude realizovat, ale režisér bude Makedonec, točit to budeme na Slovensku. Tak hlavně sehnat peníze. No, to víš, jako já jsem teď zase zakázaný autor. Takže jako byla jsi a zase si. Ale doufám, že tohle se povede. Lenko, co říkáš na tvorbu Zdeňka Trošky? Ten se netají tím, že se mu současný režim nelíbí a on si točí ty svý veselohry, on si točí ty svý pohádky, nechce granty jako pan Mádr, který to vidí. No, on se na to vydělá. Že si na to vydělá. Jak se díváš na tvorbu pana Zdeňka Trošky? Třeba oni strašně moc, ty rádoby kritici a tyhle ty umělci odsuzují tu jeho trilogii Slunce seno. Ale přitom je to nejsledovanější film posledních 30 let. Ta trilogie. A já bych to přirovnala třeba k alkoholu. Pan Troška točí pivo. Někdo si hraje na to, že stáčí víno nebo koštuje koňak, ale nakonec, když máme žízeň, tak si dáme to pivo. A to je pro nás charakteristický a on je Čech, takže on to dělá dobře. Dělá to dobře, ano. Já když mám deprese z něčeho... Navíc je to slušné. To slovo už je taky zdegradované. Pejorativní, ano. Ale když jsme 17. listopadu, když se házeli kytice prezidenta do koše a to, tak já jsem udělala pro lidi, kteří by chtěli někam jít a něco si říct společnosti, tak jsem pro ně udělala takový azyl v jazzové sekci a pan Troška tam přišel a 3 hodiny si s náma povídal a bylo to skvělé, připravili jsme nějaké pohoštění a bylo nám hezky. Protože v téhle době, jak říkal ten mladý muž, je důležité dělat kolektivy malé, a které pak se můžou propojovat. A i ta kultura to umožňuje. Stejně jako jsme kdysi vydávali knihy přepisované ručně, teda ručně na stroji, množené, že jo, přes kopíráky. Dneska máme alternativu už pokročilejší, tak v tomhle pokračovat, ale ještě osobně se setkávat, protože lidi, když cítí úzkost, stejně jako sdílená radost je větší, než když má... Partě? Ano. Tak sdílená úzkost je menší. Ano, ano. A ano. To je pravidlo. Když člověk v noci se probudí a má nějakou úzkost, tak má chuť, aby existovalo nějaké společenství srdcí, aby mohl zvednout telefon a zavolat na tu linku a tam si povídat s někým, koho třeba moc nezná, ale jo, takže takhle já to myslím, aby lidi opravdu věděli, ke komu jít se svou úzkostí, ale i se svou radostí. A my Češi, a já jsem teda z Moravy, tam to zvlášť fungovalo, ono i na Slovensku, my Slovani, takhle bych to řekla. My to máme přímo v genech, že jsme rádi se sdružujeme, rádi prostě máme oslavy a inteligentní oslavy. Nechci srovnávat s Němcema třeba, že jo, kde to je trošku takové davové nebo státní, řekněme, ale taky jsou výjimky, pochopitelně. Tak bychom neměli bychom si je nechat vzít a plánovat se a radovat se, jenom když nám někdo řekne teď. Plánujete, protože plánujete. Já mám rád Silvestry. Já taky. Já jsem mnohokrát na Silvestra dala děti k mamince, ať si tam udělají chlebičky a psala jsem do rána. Oslavila jsem to tím a měla jsem výborný pocit. A teď si vzpomínám na nádherný film Jiřího Mencla, to měl ještě
invenci, to ještě byl pan režisér Svěšnicková Svědisková, jak říká pan Pávek v podání pana Labudy tomu srzavému kluku. Jo, ty jsi si oslavoval, tak oslavuj, ale prací. To ještě měl, to ještě nenazýval pan Menzel, ale ono, nebo... český národ hlůzou. To je nejenom on. Nejenom on. Já nevím, já si myslím, že člověk, který pohrdá národem, pohrdá i rodinou a i sebou. Teď on je součást, že? Ano. A řeknu zase jeden takový citát, který není český, ale je to citát francouzský, bretaňský. Vyčleníš-li se z národa, vyčleníš se od lidí. A jestli se někdo stydí za svůj národ, tak se vyčleňuje a je sám. Jak to bylo, co to bylo za píseň Čepelem v tu zrádnou hruď? Teď mi to tak... Nevím. To byla nějaká... Budovatelská. Znělka. Ne, předtím. Jak byly Zborov a tohle, tak tohle bylo taky z toho šupliku. Jo. A vím, že to končilo Čepelem v tu zrádnou hruď. Tak jsem to se mi vždycky jako holce líbilo, ale trochu jsem se toho bála. Jasný. Lenko, máme 21. hodinu, já ti děkuji, že jsi si... Jo, ještě jednu věc musím říct. Mám spoustu hostí po Skypeu, protože jsou zdaleka a tak dále. Pak mám hodně hostí, kteří třeba jako Milan Vidlák radši váží dlouhou cestu, protože ten pořad z očí do očí... Když se člověk kouká na jeden na druhýho, tak má úplně jiný grády, než když je to potom Skypeu. Ivan Kratochvíl, ten taky říká, ne, já přijedu radši Tomáš Vanda s Tomi Okamura, no ale hodně jich je. Ty jsi jedna z nich a máš to vždycky problematické a i za to ti děkuju, že přijedeš k nám do studia a vůbec k nám do rodiny a trávíš tady s námi ten čas, takže no, protože děkuju. Já si tady připadám jak na bydýlku, jako kdybychom měli takovou chaloupku ve větvích vysokého dubu a tam si povídali a teď se to rozlézalo tou noční krajinou na všechny strany. Námi. Že v tom je trochu magie i. Jasný. Takový spiklenectví, že? Ano, konspirace. A doufám, že v květnu budeme dělat setkání. Já taky doufám. Co nejdřív potřebuju datum, abych si to mohla zapsat, aby mi do toho nevzešlo nějaký zase naše rodiny. Máme konec února. Já tak jsem je čas. Domluvený s paní vedoucí, že začátkem března se to mám zastavit a domluvím to datum a dáme to včas vědět všem. Ano. Ale každopádně v květnu to opět bude na dobré. Tak to je skvělé, to se moc těším už teď. Na krásný, stateční lidi, kteří tam přijedou a je mi tam taky s nima dobře. Tak jo. Vážení přátelé, já vám děkuju za sebe a Lenka určitě taky. Taky moc děkuju všem. Za vaši pozornost a já se s vámi loučím. Loučím se i se Lenkou, se ještě neloučím úplně, jenom tady ve studiu. A přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a dnešní noc, ať se vám opravdu v dnešní noci klidně spí. Naschledanou.